Vítejte, jmenuji se Monika Brýdová, zdravím vás ze svého kanálu a přeji vám, aby se vám tohle video líbilo. Dobré ráno ze Sebuzína. Tak pradlenky perou. Co, kde, co máš něco? Ale podívej se, jak má bílej rantl. To je malinký ten. Podívej. Ale koukej, jak tady. No víš, proč je bílej rantl? Proto je to umělý. Ale to je hezký. Jo, jo. To kdyby si jak chtěla nedokat. Jak si tohle povedlo? To tady. Okay, jsi kouzelnice. Já vůbec nevím. Prostě jsem mutala. A tady je úplně rodina. No, no, ještě bude jedno, jedna rodina. Ještě jedna rodina. To já ono pro malý kouky je teď pod doutrka. A postupně se stále proplechuje a suší, takže vidíte, tady sbírka přidůstá. Takže je tady jedna krása vedle druhý. Já vám to ještě zkusím vyfotit takhle z dálky. Tady úplně rodinný klan. Zeleno-modro, tyrkysovej. No já si jdu tyhle ty moje dvě trička sundat a barvit. Tady jsou naše rodinný trika a ještě tam přijde nějaká šablonka, takže uděláme kouzlo. Kouzlo. Tady můžete vidět, jak vznikaly ta naše rodinná trika. Použila jsem šablony a podobně laděné barvy, aby to všechno jako bylo hezký k sobě. Ale nemalovala jsem jenom já, malovalo spoustu dalších a jak vidíte, vznikaly krásný trička, jedno hezčí než druhý. Z toho mám vždycky radost, když se takhle daří a všichni jsou spokojení. Mně přibývají další batiky. Ta sukně je dobrá, ta se povedla. Jo. No a nevznikaly jenom trička, ale i další věci. Tady jsem psala cedulku, ale není moje. No a těch polotovarů bylo připraveno spousty. Oni holky budou hodně dodělávat doma. Ale vidíte, že opravdu tady nikdo nezahálel. Tady byla nová manufaktura. No a tohle je můj šperk, to o tom později. A jinak taky to byly masérky, kosmetičky, malovalo se na boty. A tady z víčka od Pixly tvořím originální obrázek. A zase s tím krásným lišajem. Takže využívám samotvrdnoucí hmoty a hraju si s tím. Je víno a víno, no a já mám to zdravíš. Keca! Pohoda. Nepočurej se, blahem. Zatím to držím. Tady jsem ukazovala holkám a i vám vlastně masáž nohou jednoduchou, jenom vahou svého těla. Určitě to někdy vyzkoušejte se svým partnery, s dětmi nebo s kým chcete. Nemusíte se bát, opravdu je to příjemné a ta váha vašeho těla neublíží tomu druhému, naopak. Chcete vidět, jak vypadají večery na Sebuzíně? Tak všude jsou tady tak jako různě trika, ale pozor. Je tam šefrán, dělá něco šefrána, nic. Ale dobře. Každé ráno jsme cvičili mý tradiční Tibeťany. Kdo ještě necvičil se mnou, neviděl je, tak doufám, že nezapomenu a dám vám sem odkaz. Loni nebo předloni jsem to na Sebuzíně natočila, vše celou tu sestavu. Jsou to opravdu jednoduchý cviky, které vám protáhnou a nastartujou celé tělo a já jsem k ním letos ještě přidala protahování zad, který si dělám pro sebe, tak jsem ho ukázala i holkám, protože vždycky se hodí mít protažená záda. Takže tolik k našemu cvičení, bylo denní a bylo skvělý. Jste viděli, necvičím tu sama, i když to tak vypadalo na videu. Dneska budeme dělat fimo, mám tady spoustu fima, spoustu věcí.
A vždycky si uvědomuji, jak je Fimo docela náročný technicky, kolik věcí potřebujete k tomu, abyste něco vyrobili, ale ty výsledky. Kromě Fima pořád ještě vznikaly další a další výrobky odlité nebo vymačkané, malovaly se i divno obličeje, tady jsem měla velkou radost, jak se to dařilo, prostě holky šikovný. Jsem dorazila do Teplic, do Lady Spa, kde má kadeřnictví, no, kadeřnický křeslo Alenka a mažu tam. Jsem u kadeřnice Alenky, vidíte, vám to teda jako masní, protože jsem to ani neměla, teď poslední dobu je vedro, ale sundám vám na ušnice a jdeme na to. Tadá, úplně nová já. Tak a teď do toho vedra zpátky na Sebuzín, ale to, mně to přijde teplý, ale ta barva, ale Alča tvrdí, že úplně tak teplá není, takže se na ní půjdeme podívat ven. Barva na světle, už zpátky na Sebuzíně, já myslím, že výborný. Alenka je prostě kouzelnice. Focení na schodech, krásné tři blondýny vzadu, všichni ostatní a my se jdeme za Nožkou připojit a uděláme fotku. Tak a my vyrážíme na výlet do Teplic a v plánu je botanická zahrada, lázně a oběd. A jedeme nejdřív MHD a pak vlakem. Už jsme na nádraží. Čekáme na červený, hodní holky. Východ, vystupujeme. Tady botanická zahrada Teplice. Víte, kdo seká trávu v botanické zahradě? Robot. A taky tu normálně mají ostružiník a je i nadepsaný tady. A nevím, jestli je to zakázaný, ale koukněte, jsou tu krásné ostružiny. Takže aspoň jednu ochutnáme. Mexická část, mexické rostliny, krásný. I ta ruka socha je krásná. Tak to tady mají udělaný moc hezky, moc krásná botanická v Teplicích v Čechách. Chodit i po takových kamenných chodníčcích a číst si všechny nápisy, rostliny a je to tady fakt hezký a voní to, škoda, že to není přenosný, ta přenesla bych vám nějakou vůni. Jdu na tyhle fuksie, mám normálně chuť si vyrobit úplně na ušnice. Umíte si přece, jak takhle budou viset z ucha dolů? Krásný. Si je musím vyfotit jako inspiraci. To na můj blahokeř doma, tak tady ho mají asi jiný druh, blahokeř pozdní, a říkají, že jeho listy voní po arašídovém másle. A součástí asijských pokrmů jsou jeho listy a výhonky. Vzhledem k tomu, že ho mám od Šona, ten blahokeř, tak se ho musím zeptat. Ale jinak ty květy vypadají hodně podobně. Pozice jedovatých rostlin, tak až někdy budete chtít si to s někým vyrovnat, tak si sem přijďte inspirovat. By člověk neřekl, kolik jedovatých rostlin, je jich tady fakt hodně. Jaký strom má takovýhle listy? Hádejte. A kdo teďko říkal, že to je kaštanovník setý nebo je kaštany jedlý, tak to uhod. Tejt i utajenou cestičkou. Secret path. Tady mají něco nově vysázené, nějaký borůvčí, brusinky. Fakt hezký. Tady nějaký tajemství. Cypřiš. I totem. A my jdeme do prvního velkého skleníku. Čínské zahrady. Musíme to celé ještě projít. Ty, viděli jste ty citrony? Tich tady je. No vidíte. A vítejte ve skleníku v xerofitní společnosti. Lidskou zajímavost. Klitos tomu a máme zvednout hlavu. Klitos znamená krásný a stoma znamená ústa. Odkazuje na krásné otevřené květy ve tvaru můry.
Tak zvedáme hlavu. A nevím, který to jsou. Do tropického skleníku. Wow, tady vám musím vyfotit ty květy nějak nebo natočit, jsou nádherný a žádný dole nekvete teda. Ale vidíte, jak ty ibišky krásný. Tady jeden upad, tak já vám ukážu upadnutý. Tropický skleník. Já tohle mám teď na balkoně, vzhledem tomu, že to mají v tropickém skleníku, tak by mi to fakt mohlo vydržet. Prosím, Míka, jeden dinosaurus se tu ztratil a umřel. A je to tady i s hudbou. Zarděnice, podívejte na ty trny. Je skalníkový skleník. Prostě poušť. A vedro. Škoda mříží, ale asi mají nějaké opodstatnění. Je 40. A jich tam víc? Sirský Lady Stanley je národní rostlina Jižní Koreje a je zmíněna dokonce v jihokorejské hymně. Je to skvostný plnokvětý kultivar, jehož bílé květy mají růžový nádech a vínové žilkování. Ještě ten je krásný. A tenhle je jihličnan. Já to poznám, protože jsem si to přečetla, a tak vám to prozradím, že je to jedle španělská. Zná tuhle rostlinu, pěstuje se u nás v zahradách. A je to? Ano, je to mračňák. Další hádanka, kdo ví, co to tady kvete krásně fialově. Je to duranta, duranta vzpřímená. Takhle vypadá i s listama. Sleduje už déle, tak ví, že tuhle kytku jsem měla na balkoně, nepřežila mi zimu a je to libora. Chodničky jsou tady už takový i nenápadný. Nezapomeňte si tu zahradu projít prostě kompletně celou, ať vám neutečou nějaký krásný rostliny. Teda oni neutečou, ale ať je vidíte. Jo, můžete chodit vlastně takhle všude mezi ty rostliny. Krásný.
A i ta kočka si prostě tady, to je botanická kočka, co se tady vyhřívá. A je úplně, úplně friendly. Tady přišla za náma, že? Tu i věž poznání, tak schválně si dáme malou poznáváčku. Tak kdo ví, že to je okáč bojínkový, tak to jsem já třeba nevěděla. Ale vím, tohle vím frajera, babočku kopřivovou. Pak ještě vím tady babočku, admirál, ne, paví oko. No, tak vidíte, nevím, paví oko, tady má oka. No, pletu to, tady máme admirála. Tak tady to bude žluťásek. Jo, řešetákový. Tohle podle mě, ne, to je babočka bílece, vidíte, to není modrásek, jehlicový. Bylinky, ptáky a hmyz. No, takže kobylku zelenou bych asi poznala. A co vy, co všechno poznáte? V obchodu najdete i léčivé bylinky, tak schválně na léčbu angíny, třeba angínovník čínský. Tam bazalku asi všichni poznáte. Tak já najdu něco takového neobvyklého. Zelený list, pačaj a jeleň. Česnek, bazalky a voní to tu nádherně, to je škoda, že to je nepřenosný, takže tohle jsou všechno léčivky. Modrá voda, toto je, neboli modrý čaj. Vytrvalka, vytrvalá, neopadavá, tepnovilná, ovívá bylina. A má mít má ráda sluné stanoviště, vyšší vlhkost a celoroční teploty 15 až 24. Tak my jdeme na oběd kolem letní lázeňské scény přes Lázeňský park. A tady vidíte ani noha, nebo málo lidí, překvapuje mě to. Má ho tam. Není to kobyla. Jdeme na jídlo tady do restaurace a mají tu i vegan, tak to bude super. Ale i českou, i normální. To tady obsadili. Máme to tady i s pobavením od místního personálu. Takové lehké veganské hodnocení. Samozřejmě všechno mají z tofu, ale třeba na mačecí omáčky k závitkům mají rybí omáčku. Kdybyste se nezeptali, asi by to neřekli. A takže je tam vlastně to jako u klasických čínských restaurací, že si musíte dát jídlo a vybrat si ho z tofu. A ještě se třeba ujistit, aby tam nelili rybí omáčku. Můj výběr, zelenina s shiitake, houbama, žampionama, zeleninou a rýže. Chci mě pochválit na požádání, mi přinesli koriandr asi ještě s cibulkou, tak znáte mě, já a koriandr, toho může být hromada. To je prosím kolonáda teplická, divné, že? Zeny teplejší, tady Plavecké je samozřejmě studenější. Šafránek nám zamává. K najítku vchodníček. Spoždění stíháme i dřívější vlak, no to je super, úplně to jsme tady na minutku, ten byste normálně nestihli. No a po večeři a před letním kinem, já vám tady ještě stříhám vlog na zítra a mlsám tady, hrozně tady mlsám, dostala jsem od jedné tady z účastnic tohleto neuvěřitelně dobrý sušený, ne, on to je liofilizovaný, ale to já špatně říkám, tak říkám sušený ovoce, jahoda, mango, malina. Jam, to je fakt tak dobrý a je to bez přidaného cukru, rock food, kvality, ruční práce.
to můžete vidět. Fakt mňamka, mňam. Já vám to musím ukázat, to je fakt jako půlka jahody a fakt veliký kusy, i ty maliny, no je to fakt dobrota. Já myslím, že se to neleskne, toto plátno. Tak to máte za polování, musíte mě brát. Děkuji, děkujem, šalala. Děkuji. Na zdraví. Jsem zapomněla. Já vás moc zdravím a děkuji, že jste se koukali na tenhle vlog až sem do konce úplného. A pokud se vám líbil a chtěli byste mě podpořit v mojí práci, můžete mě pozvat na kafe. Jak na to, najdete dole pod videem a já předem moc děkuji úplně všem a jsem ráda, že mě sledujete, odebíráte a pokud to ještě neděláte, tak budu ráda, když dáte tady na YouTube odběr, sledování, zvoneček, abyste věděli, že vyšel nový vlog. Mějte krásný den a já se budu těšit zase u dalšího vlogu nebo tvořivého videa.